Definice chemsexu nám řeknou, že chemsex je užití psychotropních látek s cílem zintenzivnit, prodloužit nebo jinak vylepšit sexuální zkušenost. Pervitin a GHB jsou takové nejčastější látky, se kterými se setkáme v chemsex prostředí. Čiže viem mať s chemsexom bezpečný vzťah. A kedy si všimnem, že už ho nemám bezpečný? Ti klienti mají nějaké chemsex party častěji v měsíci, tak potom těžko zvládají běžný pracovní život. Podcast Za hranicou nie je vhodný pre ľudí s citlivou povahou. Dobrý deň, vážení poslucháči podcastu Za hranicou. Ja vás pekne vítam pri ďalšej epizóde. Veľmi som sa tešila na tento okamih. Neskôr vám povieme prečo. Niektorých našich hostí sme sa museli dotiahnuť naozaj z ďalekého zahraničia. Že o to viac sa teším, že prijali naše pozvanie. Dnešnou témou bude téma zaujímavá. Budeme hovoriť o téme chemsexu. Je to téma a teda fenomén, ktorý možno mnohí z vás nepoznajú, alebo sa len toho slova samotného desia. Tak my si to dnes trošku rozuzlíme, premeníme na drobné a povieme si napríklad aj o tom, či je možné mať bezpečný vzťah s chemsexom. A čo to vôbec znamená? Tak dovolte mi privítať našich dnešných hostí. V prvom rade by som rada privítala pani doktorku Kseniu Uholievu. Dobrý den. Klinickú psychologičku a psychoterapeutku, ktorá 8 rokov pôsobí v téme chemsexu a venuje sa jej v jej klinickej praxi. Pracuje v ambulancii psychológa a pôsobí na klinike Psion v Prahe. Vítajte, pani doktorka. A našim druhým hosťom je Jiří Pavlát, dlhoročný bývalý riaditeľ obrovskej organizácie v Českej republike, ktorá sa volá Česká spoločnosť AIDS Pomoc. Aktuálne Jirka pôsobí ako predseda spolku ČSAP a je to zakladateľ občianskeho združenia Dom svetla Slovensko, kde pôsobím a o čom sa teda budeme v podstate aj dnes trošku rozprávať. A hlavne je to teda veľmi dobrý priateľ a dovolím si povedať, že veľký vizionár. Jirka, vitaj. Děkuju, dobrý den. No dobre, tak úvod máme za sebou, tak poďme rovno do toho. Tak Ksenia, ja vás teda poprosím, že by sme si rovno možno povedali, čo ten chemsex je. Nech sa toho tu nebojíme. Naši poslucháči nech sa toho hneď odboja na začiatku. Tak čo je vlastne chemsex? Chemsex je takový velký kulturní fenomén na gay scéně, u kterého je docela těžké reálně stanovit hranice, co je a co není chemsex. Nejčastěji ty definice chemsexu nám řeknou, že chemsex je užití psychotropních látek s cílem zintenzivnit, prodloužit nebo jinak vylepšit sexuální zkušenost. A v detailech to může být velmi rozmanité a v rámci chemsexového proudu existuje řada různých subkultur, které vlastně přinášejí různá rizika, větší nebo menší a různá specifika. Chemsex si môžu ľudia spájať najmä s psychoaktívnymi látkami ilegálneho typu, ale povedzme si, je chemsex spájaný aj s legálnymi drogami, ako je napríklad alkohol? Určitě. Když se ptáme uživatelů chemsexu, co všechno si třeba dají během chemsex epizody, tak většinou je to alkohol, který už to jak ani nepočítá, že jo, protože tam přišel kvůli něčemu jinému, ale ještě předtím, než na tu akci přijde, tak si dá třeba doma skleničku, jednu skleničku si dá tam a vytváří to zajímavá další témata, když si člověk dá třeba ještě něco dalšího tlumivého, jaké to může vyvolávat nepředvídatelné efekty. Také uvádějí často marihuanu. Jo, že lidi si často zakouří a to je vlastně různé. Někdo to zakouří na začátku na uvolnění, někdo třeba potom, aby usnul, potom, když akce skončí. Rozumiem. No a vy dvaja ste v podstate tému chemsexu tak nejak v podstate začali riešiť v Čechách spolu? No, ano. Plus minus? To je plus minus nějakých 7-8 let a to vlastně vzniklo tak, že jsme viděli ten trend v západních zemích, v Anglii, ve Francii, v Německu. A tím, jak turismus je mocné lákadlo, tak se stalo, že jednak účastníci různých party jezdili
do Prahy a zároveň lidé z Prahy jezdili na různé party do Berlína, Londýna, Amsterdamu. A robili exchange zkušenosti. A tak a jsme věci. se vlastně dostali k tématu chemsexu. Takže pro nás to bylo nové a zároveň jsme vlastně zjišťovali, co to vlastně pro tu práci, kterou děláme, tu základní práci, to znamená prevenci infekčních nemocí jako HIV, hepatitida, syfilis a podobně, co to vlastně znamená, jaký to bude mít dopad. Tak to byl ten důvod, proč jsme se vlastně chemsexu začali věnovat a dívat se, jak to na západě funguje a co za pár let přijde k nám. Takže Jirka viděl trend a mě přivzal k tomu. No, nejen já, jako u nás Robert Hejzák byl asi úplně ten první, který to zaznamenal. A na mě jako řediteli vlastně organizace potom bylo jako se s tím nějak popasovat a vytipovat, co to bude mít za následky a kam se budeme ubírat dál. No. Ako to je v podstate v Čechách dnes po tých 8 rokoch? Ty si hovoril, že to bol nejaký trend nový vtedy. My to tak teraz vnímame asi na Slovensku, že to je stále pre nás nejaký nový trend napriek tomu, že ten chemsex tu naozaj prekvitá, hlavne teda povedzme si Bratislava a okolie. Z rovnakých dôvodov ako v Prahe, študentstvo, migrácia a tak ďalej. Ako to vyzerá dnes z pohľadu ČSAP? Já myslím, že v Bratislavě chemsex kvete nejen v poslední době, ale v posledních 5-7 let určitě. Že se to tady nastartovalo úplně ve stejném období jako v Praze. Že ty města jsou sobě tak blízká, že to tady vlastně kopíruje trendy v Praze a Vídni. A teď jsem zapomněl tu otázku, na co se vlastně ptala. Že teda, ako to je dnes v České republike v porovnaní spred tých 8 rokov? No, my jsme vlastně úplně začínali. My jsme vlastně před těmi 7-8 lety zjišťovali, co to znamená a hledali jsme vlastně odborníky, kteří by nám pomohli tu situaci řešit. Zjistili jsme, že vlastně žádní neexistují a domluvili jsme se s Ksenií, že Ksenie se tím odborníkem stane. Takže Ksenie začala ten problém zkoumat, zjistila zahraniční zkušenosti, definovali jsme první skupiny klientů, kterým se věnovala, na nich jsme se učili vlastně, jak s touto komunitou pracovat. Zároveň Ksenie začala velmi intenzivně navštěvovat různé konference, dalších odborností, kde jim o té problematice vlastně přednášela. A to byl takový start, který postupně dospěl k tomu, že naše organizace má registrovanou sociální službu Chemsex, takové poradenství. A jsou již dnes, kromě Ksenie, i další klinici, kteří se té problematice věnují a jsou klientům vlastně k dispozici. Takže dnes je to tak, že jsme obeznámeni, co to vlastně přineslo. Víme, jak se angažovat v prevenci, tak aby jsme zabránili nějakým zdravotním rizikům, které tam jsou, a nebo se alespoň snažili včas diagnostikovat klienty, kteří by mohli mít zvýšené riziko nákazy nějakou infekcí. A zároveň je to o tom, že pokud se někdo obrátí na nás s problémem, který mu díky tomu životnímu stylu vznikne, takže jsme schopni ho nasměrovat na odbornou pomoc. Protože to si budeme říkat, pokud ti klienti mají nějaké chemsex party častěji v měsíci, tak potom těžko zvládají běžný pracovní život a vôbec bežný život taky. No dobre si mi nahral na smeč, poďme postupne. Odznelo tu teda to, že dnes už trošku je aj tá sieť služieb niekde inde. To znamená, že v podstate aj tá práca s tým klientom je už niekde inde. Tak ako ste pred tými 8 rokmi tak nejak observovali, teda, že čo v podstate ten klient za sebou prináša. Povedzme si, že ten chemsex má tú stránku adiktologickú a tú ako keby stránku nejakého možného závislostného správania alebo toho spektra závislostného správania, až po spektrum infekčných ochorení, infekčných a krvoprenosných ochorení, ktoré sa naozaj teda v tomto prípade sexuálnym kontaktom prenášajú. Čiže máme tu dve veľké
spojené nádoby. Poďme sa asi dotknúť tej prvej a tej závislostnej, tej adiktologickej časti. Vy ste spomínali, že máme tu niekoľko subkultúr a rôznych ako keby takých tých odvetví a fenoménov v tom chemsexe. Viete nám k tomu povedať trošku viac a odtajniť to? Především bych ráda řekla, že v Česku je skvělá síť adiktologických služeb, které jsou kvalitní, které jsou na velmi vysoké úrovni. A potíž vlastně nebyla v tom, že by ty služby neexistovaly, ale v tom, že ti uživatelé nebyli schopni se do té sítě zachytit, protože uživatel chemsexu sám sebe často vnímá především jako člověka, který má, když už má nějakou potíž, tak se sexem a nenapadne ho jít do adiktologických služeb, do kterých vlastně nejlépe jeho potíže spadají. A i to, co my jsme s Jirkou vlastně dělali, bylo z velké části, a to si myslím, že to je jako náš největší úspěch toho, co jsme dělali v Domě světla, že jsme vlastně propojovali ty služby s těma lidma. Že jsme přesvědčovali klienty v podcastech, v různých materiálech, nebojte se jít do adiktologických služeb, nebudou vám tam říkat, jak máte žít, nebudou vám tam říkat, že máte hned nastoupit na odvykací léčbu pobytovou, pomůžou se vám vyznat se v tom, co vlastně chcete a potřebujete udělat se svým užíváním. A také samozřejmě, že jsme nějak se snažili přitáhnout pozornost odborníků k nějakým specifickým tématům, které vlastně uživatelé chemsexu sebou přinášejí, aby se toho také vlastně neobávali. A to si myslím, že je vlastně dobrá věc, když se to takhle propojí. Myslím si, že uživatelé chemsexu nepotřebují úplně jako novou specifickou síť služeb, ale je důležité vlastně nějak je napojit na to, co existuje, aby to uměli dobře využívat jako ku svému prospěchu. A pokud jde o ty subkultury, na které jste se ptala, tak na to můžeme pohlížet zase vlastně z různých úhlů pohledu. Jednak z hlediska těch rizik, což je asi takový nejčastější pohled, i když vlastně dneska zaměření našeho podcastu bude spíš možná na ty zdravější aspekty chemsexu, uvidíme, jestli se k tomu dostaneme. Většinou se na to zapomíná, že většinou, když i jezdíme na konference, i čteme literaturu, tak všude se zdůrazňují rizika, nebezpečí, co všechno se může stát, jak tomu předejít. A málo kdy se dozvíme o motivaci, o tom, co třeba dobrého ten chemsex přináší, jestli to je jenom jako něco zlého, nebo vlastně to má nějaká pozitiva. Takže z hlediska těch rizik většinou se bavíme o tom, nakolik vlastně ten uživatel chemsexu vyhledává setting, kde je více sexuálních partnerů, kde jsou sexuální partneři, které on vlastně vůbec nezná. A samozřejmě vlastně, jak často se mu to děje, protože v jiném typu rizika je pár, který si jednou za čas dá pro zpestření sexu něco, nějakou látku stimulační třeba, aby zažili sex trochu jinak, nebo si přiberou k tomu ještě někoho dalšího do trojky. Nebo když odjedou jednou, dvakrát za rok na Kanáry třeba. Smejeme sa, lebo Jirka sa práve na natáčanie tohto podcastu rýchlo presunul z Kanárskych ostrovov do Bratislavy. Jirka, čo si tam bol robiť? Dal som vám skúmať přímo v klubech. Observation ale v teréně, hej? To, co říká Ksenie, je jako realita, protože pokud ti lidé vlastně vyrazí do Berlína nebo jiných západních měst, kde vlastně prosexují víkend, kde těch partnerů nejsou 2, 3, ale prostě desítky, tak to zdravotní riziko potom exponenciálně roste. A no i ty Kanárské ostrovy mají své destinace, kde se tohle děje a k tomu se vlastně momentálně i, což jsem se podívat, jako specializují kluby, jo, na tu záležitost, že jsou na to prostě přímo vybaveny a zařízeny, že turisté z celého světa vlastně přijedou a mají jednu velkou party. Áno, prídu kvôli chemsex parties. Čiže
Teda já musím říct, že jsem byl na Kanárech několik týdnů, jo, nebo já tam žiju na měsíce, takže není to tak, že bych se vrátil z nějaké chemsparty jako na Kanárech, i když tam zrovna teďka tento týden běží Fetish Week, takže bylo na co koukat. Výborne. No a teda, Ksenie, vy ste spomínali teda v podstate ako keby rozdelenie také nejaké, toto bolo také najzákladnejšie, že sa pozeráme na to podľa settingu, podľa toho, koľko partnerov, či ide o niečo pravidelné, príležitostné, anonymné, neanonymné. Potom tam máme ešte rozdelenie podľa toho, ako keby, že aký druh látky určite teda užívajú zúčastnení, či siahajú skôr po alkohole ako po psychoinhibitore, alebo skôr po psychostimulanciách. Chemsex akce jenom s alkoholem by nikde neproběhla. Jo? Tam jsou důležité ty stimulační látky. Liší se to země od země. V Česku je určitě vlastně nejčastější pervitin. Je to taková dominantní látka na chemsex akcích, ať už těch, co probíhají v bytě, nebo v klubu, nebo kdekoliv jinde. A mefedron, který je třeba dominantní asi ve Spojeném království, tak v Česku je docela okrajová látka. Plus také GHB, nebo ketamin, ale v Česku převážně GHB. Pervitin a GHB jsou takové nejčastější látky, se kterými se setkáme v chemsex prostředí. A v podstatě historicky se říká, že k dramatickému rozvoji chemsexu před těma několika desítkami let vlastně došlo kvůli tomu, že na gay scénu masově pronikl pervitin. A tím se úplně proměnily akce, vlastně ten způsob, jak probíhala ta sexuální setkávání, protože tím se to samozřejmě zintenzivnilo a hlavně hodně prodloužilo. Že kokain člověk si musí aplikovat několikrát během večera, protože ten účinek trvá krátce, ale u pervitinu vlastně vydržíte mnohem déle a tak se začaly dít ty několikadenní akce, někdy týdenní, když třeba týden nespí a vydrží nespat díky pervitinu. A vydrží mít sex. A vydrží mít sex. Nebo alespoň mít nějakou sexuální náladu. Jasné. Keď som ja prvýkrát na konferenciách o tom začala rozprávať na Slovensku, presne, že tá stimulancia toho libida a tá túžba a v podstate aj tá sexuálna výdrž je niekoľkohodinová. Tak reálne som videla v publiku také tie zhrozené výrazy tváre, že koľko hodín? Takže naozaj som videla takéto až prekvapenie, že že toto fakt niekto ako keby zvládne. Podľa mňa tam bola aj taká zvedavosť, že no, kto by to nechtěl? Že ako to môže chutiť toľko hodín, alebo čo sa môže diať toľko hodín. Čiže určite tam je aj tento faktor tej zvedavosti. Ty si chcel niečo povedať? No já jsem chtěl Kseni k tomu doplnit, že běželo hlavou, když mluvila o těch desítkách let, že vlastně za první republiky, za první Československé republiky už byly kokainové party, že jo? Takže není to úplně jako záležitost teďka nová a zároveň to není jenom záležitost gay scény. K tomu som sa presne chcela dostať. A ono to hlavne nie iba záležitosť prvej republiky. Vieš, že ja vyučujem na Univerzite Komenského predmet ohľadom pouličného sex biznisu a teda snažím sa so študentmi hneď na úvod otvárať tému sexu vôbec vo všeobecnosti. Hej, že z nejakého pohľadu mytológie, božstiev, starovekého Egypta, oddanosť sexu kňažiek bohyne Ištar v chrámoch, hej, kedy vlastne mali sex s náhodnými okoloidúcimi a tak ďalej. A v podstate ono tieto nejaké sexuálne, nejaké seansy a spoločenské, ako keby spoločenské prežívanie sexu bolo vždy súčasťou kultúrneho spoločenského kontextu. Akože odjak živa. Či už na oslavách rôznych božstiev alebo nejakých takých tej feast atmosféra, hej, jak my máme oberačkové slávnosti, tak bola, kedy boli oberačkové slávnosti trošku inak ladené ako dneska. Čiže ako keby snažím sa odtabuizovať aj tú tému sexu samotného, pretože ľudia hneď hýkajú nad tým, začervenajú sa, nie sú schopní vôbec o tom ani hovoriť a potom je veľmi ťažko hovoriť o chemsexe. No a co my se dozvídáme o sexu? Já nevím, jestli jste měli ve škole nějakou preventivní besedu o sexu. Já jsem měla na základní škole preventivní besedu o sexu, kde mi řekli, jaké jsou sexuálně přenosné nemoci, jak předejít nechtěnému otěhotnění. Dnes se ty děti dozví třeba ještě něco, já nevím, o sexualizovaném násilí možná, ale jak mít spokojený, šťastný sex, o tom se mnou nikdo nikdy nemluvil. A já si myslím, že my to děláme teďka taky, že o tom prostě nemluvíme.
No to je pravda a třeba v Česku teďka vlastně docela hodně osvěty spustili policejní odposlechy kauzy STANu, Starostů a nezávislých, která vlastně momentálně se soudí, že jo. A v těch odposleších vlastně je, jak užívali kokain za zlepšením sexuálního zážitku. Policie našla v Poslanecké sněmovně u nás taky na záchodech kokain a podobně. Takže ono to opravdu ve společnosti je sice tabu, ale děje se. No tak poďme sa najskôr pozrieť, aby som otočila tú mincu, že poďme sa najskôr pozrieť na tie prínosy toho chemsexu do života ľudí, nech nejdeme hneď tou negatívnou stránkou a potom sa pozrieme aj na tie negatíva a hlavne si potom skúsme povedať, že teda kde je ten stred, taká tá zlatá stredná cesta, hej, že aj si to viem bezpečne a menej rizikovo užiť a zároveň tam sa nebudem hýbať na tenkej hrane už toho závislostného spektra. Čiže čo také prináša do života ľudí ten chemsex? A hovoríme vo všeobecnosti o ľuďoch, lebo presne by som sa rada vyhla tomu, že to je len súčasťou nejakej jednej konkrétnej scény alebo ľudí, ktorí sú nejakým spôsobom sexuálne orientovaní. Dobre vieme, že aj heterosexuálne páry vo veľkom sa oddávajú chemsexu. Čiže čo je ten taký dôvod, čo chcem získať z toho chemsexu? Čo je to pozitívne, čo mi prináša do života? Já ještě, abych řekla tomu, proč se bavíme o chemsexu jako součásti vlastně nějak gay scény nebo gay komunity. Jednak je to proto, že menšiny, ať už gayové, lesby, jakékoliv jiné menšiny, užívají víc psychotropních látek. Mnohem víc než běžná populace. A je to tím, že jejich psychické zdraví je horší. Internalizované stigma, menšinový stres, prostě ten heteronormativní tlak, působí stres tomu dospívajícímu a dítěti a v rámci sebemedikační hypotézy potom je logické, že ten člověk ten stres mírní nějakými psychotropními látkami. Proto vlastně příslušníci menšin užívají více psychotropních látek. Další aspekt je ten kulturní. Ta tradice třeba užívání kokainu na gay večírcích, ta je dlouhodobá a v té komunitě je znalost toho, jak se kokain užívá a jaké jsou harm reduction strategie na kokain. Když na gay scénu masově pronikl pervitin, tak v té komunitě nebyly znalosti, nebyla vlastně ta předávaná kultura toho, jaké jsou harm reduction postupy v souvislosti s pervitinem. Nebyla na to ta komunita připravena a proto vlastně možná i to zděšení z toho, Ježišmarja, rozvíje se nám tady něco, co vlastně nezvládáme a je to náročné. Teď bych řekla, že to už je víc racionální, víc ustálené. A teď ještě připomněla byste mi tu otázku. Že jasné, že čo je to pozitívne, čo nám teda ten chemsex do života prináša, alebo teda človeku, ktorý sa rádi do tej, nazveme to chemsex komunity, alebo ho skúsi. To hodně různých věcí. Co mi přijde, že je takové nejčastější, ať už z výzkumu nebo toho, na co s klienty přijdeme, protože něco jsou takové povrchové důvody, něco jsou třeba hlubší důvody zatím. Třeba člověk řekne, že to dělá pro zábavu, ale když tomu tématu se věnujeme déle, tak zjistíme třeba, že byl osamělý. Jo? A to, co je úplně nejčastější, je to, že sex je. No ve skutečnosti najít si sexuálního partnera a mezilidský sex, ono není jednoduché. Kdo někdy byl na online seznamce ví, kolik naprosto zbytečných a nikam nevedoucích interakcí. Ano. To všetko tam číha na vás. A Grindr je hodně drsné prostředí, kde je hodně odmítnutí a už odmítnutí podle fotky, potom člověk přijde na tu schůzku a je taky odmítnut, na fotce si vypadal jinak, byl si atraktivnější, je to hodně nepříjemné. A chemsex je jistota. Prostě člověk tam přijde a má jistotu, že ten sex tam bude snadný, že bude, protože vlastně ten flirt, vyhodnocovat signály od druhého, pouštět se do té zranitelnosti tím, že vlastně udělám nějaký krok, je hodně náročné. Je to hodně náročné teda zejména pro mladé geje,
co vlastně nemají model ani z médií, z filmů, ani z rodiny, jak vlastně flirtovat, jak jako vypadá vztah dvou mužů, nebo vlastně flirt dvou mužů. A pro hodně lidí vlastně chemsex je vůbec první sex, který zažijou. Tím pádem další velká skupina jsou starnoucí muži, kteří vnímají, že jim klesá atraktivita a chemsex akce je prostě prostředí, kde to nevadí tolik. Takže a v tom je obsaženo strašně moc věcí. Jednak to, že tam sex je a je snadný. Další věc je, že sex je nějakým způsobem intenzivnější, delší a je nový. Že se tam může uplatňovat ta kreativita, že si vyzkouším věci, které bych třeba nikdy dřív nevyzkoušela, protože by mě jednak nenapadly, nebo bych se toho bála. A v tom chemsex prostředí do toho jdu a vlastně nějak proměňuju a vynalézám a znovu se seznamuju se svou sexualitou, s tím, co mě třeba může bavit, co může být zajímavé. A toto môže byť zaujímavé napríklad pre tie páry, ktoré sú dlhodobo ako keby spolu a nejaká tá iskra alebo tá intimita trošku zásla alebo klesá. Čiže toto je možno táto skupina? Myslím si, že to je zajímavé úplně pro všechny. Že to je taková seberealizace skrze sex. Trochu. Další věc je, že všichni toužíme po blízkých vztazích, po bezpečných vztazích. Ale aby jsme vytvořili s někým vztah, tak potřebujeme pěstovat důvěru, nějak se otevřít, odhalit své zranitelné místa, zbližovat se. Možná potom také. Ale chemsex poskytuje vlastně takovou instantní blízkost, bez toho zbytečného sebeodhalování, bez té důvěrnosti, bez toho pocitu, že jsem zranitelný. A tohle si myslím, že je také důležité, protože ta blízkost vůbec není jednoduchá, není snadné ji dosáhnout a díky chemsexu vlastně se potom nemusíme cítit osamělí. Další aspekt je, že chemsex a látky stimulační, co se tam užívají, například pervitin, dokáže vyléčit nízkou sebedůvěru, internalizované homonegativní postoje, pocit, že gay sex je špatný, nízkou sebedůvěru. To už jsem říkala, ale vlastně HIV pervitin dokáže vyléčit, protože člověka, kterého trápí, že je HIV pozitivní, na stimulačních látkách tohle to přestává trápit. On se přestává řešit a je mu prostě dobře, cítí se od toho osvobozený. A další důležitá věc je, že když já jako gay jedu v metru, tak vím, že většina lidí, co tam jsou, mají úplně jiný sexuální život než já. A v tom chemsex prostředí dochází k tomu jako blahodatnému působení toho, že jsem mezi jinými geji, všichni jako jsme na tom nějak společně, nepotřebujeme se na nic hrát a vlastně veškerý ten heteronormativní tlak nechávám venku. Takže takové osvobození od těch omezení ze spoločnosti. Rozumiem. A teraz, keď sa na to pozrieme z pohľadu ČSAP a vašich klientov, keď ste to celé začali rozbiehať až po dnešok, ty ako vnímaš tú štruktúru klientely a to, čo sa s nimi najčastejšie riešilo? A že pokojne aj tie praktické veci, lebo povedzme si, že sú to ľudia ako každý iný z nás a riešia aj mnoho praktického. My jsme k tomu přistupovali jednak z toho hlediska, aby jsme jim dokázali poradit, když se na nás obrátí. To byla jako první věc. A druhá věc, tím, jak jsme organizace, která vlastně se s drtivou většinou zabývá bezplatným anonymním testováním, tak jsme to viděli jako preventivní aktivitu. Takže šlo o to ne zakazovat, ale prostě jak bezpečně pracovat s tím fenoménem. Takže tam to mělo také dva rozměry. Jeden vlastně jak se chránit, protože je jasné, že na té party jako málo kdo používá kondom nebo rukavice na nějaké drsnější praktiky. A taky, že nejsou jenom věci jako HIV, které dneska, když se léčí, tak ten člověk je na nulové virové náloži a není infekční, není nebezpečný, ale jsou i další infekce,
které se můžou přenést krví, jako hepatitida C, ale také nemusí. Syfilis nebo různé chlamydie a podobné záležitosti, prostě ty se přenáší tělními tekutinami a stačí málo. Takže ty přístupy byly dva, jak se chránit a když už prostě se někdo účastní těch party, tak jak prostě postupovat po nich. Jít na testy, vyléčit, co je potřeba, pokud to prostě, protože Ksenie mluvila o těch pozitivních stránkách, které můžou přinést, ale ono tam je i spousta negativních těch záležitostí, že když to prostě přežene a má party každý týden, tak potom nestíhá chodit do práce. Nebo se nevěnuje potom rodině a to je potom problém, tak pomoct prostě řešit i tyhle ty záležitosti. No a to je vlastně soustředěno, my jsme se snažili vlastně i o to, aby když už ty látky užívají, tak aby je užívali bezpečně. To znamená informovat, jak fungují, jak se projevují, když se to přežene, jaká je první pomoc. A k tomu jsme vlastně udělali speciální web chemsex.cz, jestli si dobře vzpomínám tu adresu. A tam se tomu jako takto věnujeme. Samozřejmě jsme narazili jako na argumenty, že to je moc návodné a že tím vlastně motivujeme lidi, aby do toho chemsexu šli. Jako možná ano, ale neradi. Jo? Jako má to opravdu prioritně sloužit k tomu, aby ti, kteří užívají nějaké návykové látky, tak aby je užívali správně a bezpečně, aby si neublížili a aby snížili vlastně zdravotní rizika tak, aby se nenakazili. A to bylo potom další záležitost, která vlastně k nám postupně přechází a to je vlastně PrEP. Preexpoziční profylaxe, tedy vlastně nějaké předléčení před HIV, tak to vlastně šlo ruku v ruce s chemsexem. To byla další taková oblast, do které jsme se v Česku pustili a kterou jsme začali propagovat, protože myslím si, že to je prostě ten, kdo chodí na chemsparty, tak jako je základní pravidlo, že alespoň PrEP by měl užívat, aby se chránil, protože tam těžko dodrží bezpečný sex užíváním kondomu. To prostě na to tam většinou není čas. Takže... A ty kondomy se také roztrhnou po určité době, protože tím, jak ten sex je dlouhý. No a ten PrEP fakt udělal změnu. Jak když jsem začínala, tak úplně každý můj klient, se kterým jsem pracovala jako s uživatelem chemsexu, tak byl HIV pozitivně. Bylo to opravdu hodně depresivní, že ten člověk měl problémy vyplývající z chemsexu, se sociální adaptací, ještě řešil HIV. Bylo to moc stigmat najednou. A teď, když pracuji s uživateli chemsexu, tak nejsou HIV pozitivní. Tak jako málo a to jsou ti, co se nakazili už předtím. Takže ten PrEP opravdu udělal obrovskou službu. Prostě pomohl. Tu určite áno, my to vnímame aj na Slovensku v podstate, že užívateľov preexpozičnej profylaxie tu je stále viac, čomu sa veľmi tešíme. My ako Dom Svetla Slovensko rovnako poskytujeme v podstate podobný hodne v menšom ako ČSAP, ale podobný servis a podobné poradenské služby, rovnako sme akreditovaný subjekt pre sociálne poradenstvo v téme chemsexu. A na Valentína tohto roku 2025 sme spustili platformu Chems.sk, kde si tiež viete načítať, dočítať nie návody, ale naozaj takúto prevenciu, že čo sa užíva, na čo si dať pozor, čo s čím nemixovať, čo je veľmi dôležité, aby sa z party nestal horor a nejaká neželaná záležitosť. A v podstate sú tam presne aj nejaké tipy a triky, aj odkaz práve na preexpozičnú a postexpozičnú profilaxiu, čo je veľmi dôležité, čiže chems.sk. A ak by ste chceli sa dočítať, vypočuť si niečo viac o HIV a aj o preexpozičnej profilaxii, tak si treba pozrieť náš podcast z decembra, kde sme mali za hostia pána doktora Ondreja Zahornackého, ktorý je už dnes aj našim kolegom v novo otvorenom checkpointe v Košiciach, ktorý Dom Svetla otvoril nedávno. No, už som sa dochválila a teraz sa poďme pozrieť ešte naspäť
na ten chemsex, ale z druhej strany, ty, Jirka, si opísal ten balíček v úvodzovkách problémov a rizík, ktoré sa viažú k chemsexu z pohľadu sexuálne prenosných infekcií. No to, jak jsem vlastně načil ten PrEP, jak jsme se k němu, to byl vlastně takový taková vlajková loď k tomu, abychom se vlastně potom dobrali k tomu, že náš spolek vlastně on už byl předtím jako zdravotnické zařízení, ale udělali jsme venerologickou ambulanci vlastně pro LGBT komunitu a zároveň i pro lidi, kteří vlastně užívají chemsex. Takže šlo o to, že když jsme s nimi pracovali, tak oni z těch párty se potom prostě báli jít na nějaké testy někam. Protože i když někde byli, tak se tam potom divili, proč jsou tam u nich za měsíc zas. Jako, a těžko se jim vysvětlovalo, že byli v Berlíně v lednu a v Amsterdamu v únoru a dejme tomu v březnu na Kanárech. Jako, a po každé té party ta rizika, která tam vlastně vznikly, tak bylo potřeba vlastně zkontrolovat. Takže bylo to vlastně ta oblast chemsexu nás nastartovala jako úplně další odvětví, kterým se věnujeme, a to je vlastně jednak ten PrEP. Máme jako PrEP ambulanci a potom venerologii a zároveň sociální službu. Takže opravdu to bylo jako zásadní zlom v té organizaci. Preto hovorím, že Dom Svetlo Slovensko je taký maličký bratranec ČSAP, že tak pomaly za vami kráčame. No, čiže dobre, oslovili sme teda veľký balík STIs a z krátkosti času teraz sa budeme musieť presunúť na ten druhý veľký balík, a to je za mňa tá adiktologická stránka a to nejaké závislostné správanie alebo to riziko vybudovania si nejakej závislosti. Vy z vašej praxe, z ambulancie ako klinická psychologička, deje sa to často? Že ľudia to v nejakom momente neustriehnú a už tam riešime nejaké závislostné spektrum? Já bych řekla, že většina lidí v adiktologických ambulancích nesplní kritéria závislosti podle MKN10. A to neznamená, že s tím nemají potíže. A závislost na pervitinu třeba se rozvíjí plíživě a nejsou tam žádné abstinenční příznaky. A závislost má podobu vlastně jako vystupňované chuti, cravingu, kdy ten člověk prostě touží potom. A dlouho člověk žije s tím, že mu nepřijde, že by se něco až tak závažného dělo, protože on si dá a potom vlastně nepotřebuje, nemá hned další den chuť na tu látku, jako nás třeba učili o heroinu, což tak také je, že tam si člověk ráno vzbudí a potřebuje si dát. A postupně mu vlastně dochází, že překračuje hranice, že něco vlastně nefunguje, že potřebuje najít pomoc. A vlastně o těch přínosech chemsexu já vlastně nemluvím kvůli tomu, abych dělala reklamu na rizikové chování, ale protože při práci s tím klientem a v té adiktologické léčbě potřebujeme velmi dobře zmapovat, co ten chemsex mi do života přinášel, protože mým úkolem v léčbě, kromě toho, že dosáhnu abstinence, tak abych si ji udržela, tak potřebuju do svého střízlivého života přinést v nějaké dostatečné míře to, co mi dřív přinášel do toho chemsex. Pokud se mi to nepodaří, tak ta abstinence nebude dlouhodobá, anebo bude dlouhodoba a ten člověk bude nešťastný. A celou tou péči adiktologickou jsme investovali prostředky do toho, aby jsme z nešťastného uživatele udělali nešťastného abstinenta. Ale možná bychom mohli mít větší ambici a zabývat se vlastně i tím, co člověka přivedlo k tomu, že se mu chemsex vymknul z ruky. Má problém s navazováním blízkých vztahů, cítí se osaměle, má chabé sebehodnocení, nerealistické. Potřebujeme řešit tyhle věci, abychom účinně ošetřovali lidi, kteří chtějí něco dělat se svým užíváním. Okrem týchto faktorov sa môže stať aj to, že ľudí k tomu chemsexu v podstate privedie aj nejaká anatomická dysfunkcionalita. Čiže nejde len o, ako v úvodzovkách len
o to nízke sebavedomie a tak ďalej, ale o to, že reálne ako keby ten sex čiste anatomicky alebo proste fyziologicky nie je ten človek schopný napríklad prežiť, zažiť, či už nie je schopný dosiahnutia orgazmu, ejakulácie a tak ďalej, že môže ako keby ísť aj o nejakú organickú kvázi poruchu a že ten člověk si tiež môže takto nahrádzať niečo skrz ten chemsex. Takových primárních poruch není zase tolik, ale to by bylo určitě vlastně řešení. Ale to, co popisujete, je vlastně častý následek dlouhodobého užívání chemsexu. Hodně uživatelů, teda ne ti spokojení, se kterými já se nesetkám. Já neznám spokojené uživatele chemsexu, já znám jenom uživatele, kterým se nedaří. I když jich většina běhá po světě a je ráda a užívá pro zábavu. A proto máme potom tendenci patologizovat nějaký fenomén jenom kvůli tomu, že my jako... K nám se už dostanou ty nespokojení a těch spokojených nevidíme. Přesně. Já obecně se nepotkám v práci se šťastnýma lidma moc. A když začnu být šťastný, tak už končíme. Už od nás odchádzajú. Dobre, čiže... Je to tak, jak to je. Ale pokud vlastně já začínám s chemsexem kvůli tomu, že se mi nedaří navázat kontakt, nedaří se mi užívat si sex, nebo nedokážu se uvolnit při sexu a proto jdu do chemsexu, tak když po několika letech zjistím, že to nemá dobrý vliv na můj život a že toho potřebuju nechat, tak jsem ještě v horší situaci než tehdy na začátku, protože má schopnost flirtovat, otvírat se jiným lidem, navazovat kontakt, se opravdu jako nezlepší za tu dobu. A kdyby trošku předběhnu, ale kdybychom se bavili o nějakém kompenzovaném chemsexu, tak jeden z těch zásadních požadavků na to, abych já si hlídala, jestli to ještě v pořádku a jestli to můžu považovat za nějaké jako zdravé a kompenzované užívání, je to, že si užívám střízlivý sex a že jsem schopná si ho sjednat a docela pravidelně a často, pokud možno častěji než chemsex. No krásne sme sa dostali v podstate k záveru. Veľmi pekne ste mi nahrali s touto témou, pretože sme sa chceli ešte dotknúť teda toho, že čo je tá zlatá stredná cesta, ako mať bezpečný vzťah s chemsexom. A zároveň možno na záver by sme mohli zhrnúť možno také základné varovné signály, dajme tomu, čo si mám na sebe všimnúť a keď toto už není fajn, tak fakt akože nemal by som čakať a mal by som sa proste odvážiť a vyhľadať tú pomoc. Či už psychológa, adiktológa alebo nejakú najbližšiu fakt podpornú službu. Čiže viem mať s chemsexom bezpečný vzťah a kedy si všimnem, že už ho nemám bezpečný? Hodně lidí pracuje v náročném zaměstnání a chemsex má jako situaci, kdy všechno pustím a nic neřeším. To my pro kompenzované užívání nechceme. Důležité je vlastně stanovit si místo ve svém životě, které chci, aby chemsex zaujímal. A já vím, že to zní kontraintuitivně a nudně a není to takový od vás, ale plánovat je důležité. A když si určím, jak často, jak dlouho, za jakých okolností, jak dlouho to bude trvat, co se bude dít potom, jaké látky chci užívat, jakým způsobem je chci užívat a zjistím, že jsem schopna to dodržovat, že to nepřekračuju, neporušuju, tak si můžu říct, jo, je to nějaké zpestření mého sexuálního života, můj koníček, volnočasová aktivita, která zůstává v tom přesně vyměřeném místě, tam, kde to chci mít. A můžu si říkat, nic samozřejmě není bez rizika. To je jako kdybyste se ptala, jaká je bezpečná míra užívání alkoholu. Samozřejmě, že žádná, protože vždycky to něco udělá a pro tělo to vůbec není zdravé v jakémkoliv množství. Takže, že by chemsex byl jako zdravá věc, to... Nemůžeme tvrdit? Nebudeme tvrdit, ale aby škodil co nejméně, tak je důležité, aby byl nějak předvídatelný a měl nějaké svoje místo. Když zjistím, že nebaví mě střízlivý sex, dlouho jsem ho neměl, prodlužuji si ty chemsex akce, užívám látky, které jsem neplánovala užít,
užívám způsobem, kterým jsem neplánovala užít. Dějou se mi věci, že třeba užiju moc. Dějou se mi různé nepředvídatelné věci. Já teď vím, že to je taková jako velká věc, velké téma, ale chemsex je vlastně prostředí ještě rizikové z hlediska sexualizovaného násilí, ale o tom to si povieme zase inokedy. To si keď sa mi podarí vás dotiahnuť zase do Bratislavy. A samozřejmě to, že se mi stane sexualizované násilí, není známkou mého škodlivého užívání, ale něčeho úplně jiného. Ale můžu si monitorovat, jestli mi to vlastně, co mi to přináší a jestli to zůstává tam, kde to chci mít. A ten zdravý sexuální život je zásadně důležitý. To bych řekla, že je taková jako pěkná věc, kterou si můžu vždycky říct. Když jsem naposledy měl střízlivý sex a také mi přijde, že je docela fajn mít ten kompenzovaný chemsex vlastně s nějakým odborníkem, třeba mluvit o tom se svým terapeutem, nějak vlastně řešit ty věci s někým, kdo na to má nějaký náhled, který mě třeba upozorní. Pohled. Něco takového, protože vlastně když zjistím, že naposledy střízlivý sex jsem měla před 5 lety, tak to už je známka toho, že ten problém je velký. A to, co my potřebujeme, je, aby ten uživatel přišel do služeb poprvé, když se mu začne něco nezdát, když se mu něco vymkne a přijde se poradit vlastně, jak dodržet ty hranice. A to pak jde krásně, je to snadný, je to krásná práce. No super. Tak máme nejaké záverečné odporúčania. Mne napadlo, ak ste hovorili, hrozne som chcela do toho dať takú tú vtipnú súvku, že alebo si začne striehnúť, že ako často si kupuje letenky do rôznych destinácií za účelom vyhľadávania chemsexu a že keď to prekročí nejakú hranicu, že tiež to už asi není fajn. No Sabino, z Bratislavy do Vídně je to náskok? Na autobus. Ja vím. Z Prahy do Berlína na vlak, takže jako ani takže to nemusí být ani letenky. A mimochodem, držet chemsex někde v těch destinacích je docela dobrý nástroj, jak se nastavit ty hranice. Jsou lidi, které řeknou, v Praze bydlím, v Praze žádný chemsex, Praze ne. ale stanovím si, že 3krát za rok třeba někam jedu, mám to naplánované, vezmu si 2 dny předtím prep a tam prostě jsem a v Praze to nedělám. Nebo v Bratislavě, když bydlím v Bratislavě. Takže si tím člověk trošku omezí z hlediska závislosti. Samozřejmě to vůbec nefunguje z hlediska sexuálně přenosných onemocnění. No to bych nesouhlasil, protože jak jsi zmínila ten PrEP, tak vlastně pokud se užívá legálně, tak tam vlastně každé 3 měsíce je kontrola pravidelná vlastně všeho. Takže to potom je záruka toho, teda pokud se užívá tak, jak je v Česku a na Slovensku schváleno, to znamená 1 tabletu denně pravidelně, což je vlastně i nejúčinnější ta ochrana, že to není nárazové užívání toho PrEPu. Takže pokud ho užívá denně, tak vlastně mu za 3 měsíce dojde, protože balení se předepisují maximálně na 3 měsíce a tam je potom kompletní screening vlastně zdraví na všechny ty infekce, které sledujeme. A následuje další předpis, pokud je to v pořádku, anebo léčba. Většina uživatelů, se kterými já pracuji, tak jsou na PrEPu, anebo velmi rychle na něj přejdou, protože to chce každý, že jo? Ta ochrana je skvělá, ale vím, že vlastně účinkuje to podobně, když je to on demand, že jo? Vlastně před to akci. Ano, akorát, že tam je problém ten, že když jsou na ty akci, tak potom nedodržují ten časový harmonogram, kdy ty tablety přesně vzít. A tím, jak to nedodrží, tak vlastně snižují účinnost a zvyšují riziko toho, že to selže. Takže případy selhání PrEPu v zahraničí jsou, ale právě z toho užívání, které je nárazové, ne z toho každodenního. No a tady je možná ještě jedna věc, vlastně, která k nám postupně míří, a to je vlastně doxypep. To znamená preventivní užívání léčiv, no vlastně to není preventivní, to je vlastně postexpoziční na chlamydie, syfilis a podobný, kapavku, na ty záležitosti, že tohoto na západě teďka frčí a k nám se to postupně dostává. Legálně to tady ještě není. Teda já jsem chcela povedať, že u nás to tu už je, akurát nie legálně, ale skôr podpultovo. V Česku teďka je to legálně nově pro uživatele PrEPu. Uživatel PrEP může mít předepsán doxypep, i když teda není tam konsenzus mezi infektology, je to prostě záleží na konkrétním lékaři.
ale v Česku jsme udělali první krok i k Doxypep. No, minimálne mám námet na decembrovú epizódu, pretože v decembri sa zase budeme venovať téme STI, ako to sme to urobili aj minulý rok v decembri. Vyčerpali sme náš čas, milí naši hostia. Takže na záver dostanete poslednú otázku. Skúste si premyslieť odpoveď, nech je relatívne krátka. Otázka, ktorú tu dostáva každý jeden host a tá znie, si nepozrel scenár, že? Ja to vedela. Čo je to, čo je pre vás už za hranicou? Jako v oblasti chemsexu? Môžeme sa akože aj tohto dotknúť, ale výkonu tvojej profesie, alebo aj teba ako človeka, že také akože záverečné posolstvo, keďže podcast sa volá Za hranicou, tak otázka je, čo je pre teba už za hranicou. U mě za hranicou nikam nejet v průběhu roku. Jako já potřebuji minimálně 3-4 výlety za hranice všedních dní. Nejlépe letadlem, takže to je pro mě za hranici nejet za hranice. A pre vás? Tak žijeme v nějakém právním státě, že jo? Tak tyhle věci. Jednak hranice jsou takové jako zásadní věc a myslím si, že je důležité vnímat, kdy je něco za mojí hranici a kdy začínám vnášet třeba do té práce s klientem nějaké svoje věci a nějak vlastně se tím zabývat a vnímat, protože z toho pak vznikají ty věci, kterých se klienti obávají a nejdou potom k nám do služeb, když něco narazí na naše hranice a my jsme jako slepí vůči tomu. Takhle som o tom přemýšľala. Je to skvelé. Ďakujem vám veľmi pekne. Tak ďakujem moc našim dnešným hosťom. Dnešnou témou bol chemsex. Budeme veľmi radi, ak sa v prípade, že máte nejaké otázky, skontaktujete napríklad s našou psychologičkou v organizácii Dom Svetla Slovensko. Všetky naše služby sú bezplatné a pre vás anonymné. Nájdete si nás na www.domsvetlaslovensko.sk alebo na chems.sk. Mojimi dnešnými hostiami boli pani doktorka Ksenie Uholieva. Ďakujeme krásne. Ja taky ďakujem. A Jiří Pavlác z Prahy z ČSAP. Jirko, ďakujeme. Taky děkuji, mějte se krásně. Tak sa počujeme znova o mesiac. Majte sa krásne a keď chemsex, tak bezpečne. Majte sa.